posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 6. června 2022 a já vás vítám u zpráv. Nebudeme otálet a jdeme na ně. Americká armáda plánuje používat nafukovací letadla jako jeden z prostředků ke sledování a boji proti ruským a čínským hypersonickým zbraním, uvádí Politico s odkazem na rozpočtové dokumenty amerického ministerstva obrany. Podle publikace Pentagon za poslední dva roky utratil asi 3,8 milionu dolarů na projekty na vytvoření letadel. Boris Johnson nadále ztrácí příznivce po britských ministrech financí a zdravotnictví, kteří vyslovili nedůvěru předsedovi vlády, opustil svůj post zástupce šéfa konzervativní strany BIM a Follamy, píše The Guardian. Zároveň vyzval Johnsona, aby rezignoval, protože ztratil podporu strany i země. Generální tajemník organizace zemí vyvážejících ropu Mohamed Barkindo zemřel, napsal na Twitteru šéf nigerijské národní ropné korporace Kieri. Plán německých úřadů dodávat LNG k zajištění stabilních dodávek energie letos zimě by mohl padnout, zjistil Bild. Důvodem je nedostatek tankerů potřebných k přepravě surovin. V Evropském parlamentu zpochybnili schopnost Ukrajiny splácet dluhy z půjček Západu. Tento názor vyjádřil francouzský poslanec Thierry Mariani v projevu k Evropské komisi. Mariani připomněl, že Evropská komise od května přidělí Ukrajině 9 miliard eur na obnovu. Výkonná ředitelka Mezinárodního měnového fondu Kristalina Georgieva zároveň věří, že prostředky by měly být poskytovány spíše ve formě grantů než půjček. Kanadské armádě budou od září moci muži chodit s manikúrou, tunelovými náušnicemi a v sukních. Úřady země provedly změny v pravidlech ozbrojených sil země, pokud jde o vzhled vojáků a důstojníků. Takže vojáci nyní budou moci mít vlasy libovolné délky a barvy a také se neholit. Hlavní věc je, že knír a vousy musí vypadat upraveně, uvádí se v prohlášení ozbrojených sil. Povoleno je tetování na obličeji, nesmí propagovat homofobii, rasismus a sexismus a piercing. Kromě toho byla z pravidel odstraněna klauzule zakazující vojákům žvíkat žvíkačku, hrbit se, jíst na ulici, kouřit a chodit s rukou v kapse. Lavrov označil za lež prohlášení Kyjeva, že Rusko údajně ostřeluje svá vlastní města, aby narušilo dodávky zbraní Ukrajině. Západ si musí být vědom své odpovědnosti za smrt civilistů na Donbasu a Ukrajině, dodal ruský ministr zahraničí. Předpověď je negativní. Západní agentura Standard & Poor's se rozhodla revidovat rating největší německé energetické společnosti Uniper. Je to kvůli 40% snížení dodávek plynu do Německa přes Nord Stream, poznamenává agentura. Za takových okolností je Uniper, který nakupuje více než polovinu plynu na základě dlouhodobých smluv od Gazpromu, nucen nahradit chybějící objemy za mnohem vyšší cenu. Starosta NIS znovu zavádí v autobusech povinné roušky.
Během svátečního 4. července bylo ve Spojených státech zastřeleno více než 220 lidí, uvádí CBS News. Asi 570 dalších Američanů bylo zraněno. Střelba od toho dne byla zaznamenána téměř ve všech státech Spojených států. Ze všech incidentů s použitím střelných zbraní bylo nejméně 11 klasifikováno jako hromadné střelby, píše CBS. Nárůst násilí s použitím střelných zbraní 4. července ve Spojených státech však není neobvyklé, podotýká agentura. V roce 2021 zemřelo více než 180 lidí a 516 jich bylo zraněno v důsledku střelby. Vývoz LNG do Evropy z USA se podle Evropské komise od března téměř strojnásobil. Německý Bild zároveň píše, že německý plán nahradit plyn z Ruska ztroskotal na nedostatku tankerů. Německý ministr hospodářství uvedl, že využití Nord Streamu 2 k překonání energetické krize není varianta. Nyní se podíváme na našeho Petra Fialu, co říká, Rusko vyvolává uprchlickou vlnu a potravinovou krizi. Kromě konvenční války vede Rusko i hybridní válku, úmyslně vyvolává uprchlickou vlnu, využívá energetické suroviny jako svou zbraň a cílenými útoky na infrastrukturu vyvolává potravinovou krizi, řekl předseda české vlády. Tím hlavním úkolem v následujícím období bude nalézt jednotnou a silnou shodu na takových opatřeních, která negativní dopady současných krizí na naše občany co nejvíce zmírní. Pokračoval. Podle Fialy jsou rychlý růst životních nákladů nebo problémy s dodávkami potravin výzvy, kterým je nejlepší čelit společně. Česko při zhledání shody může hrát klíčovou roli, neboť co by země předsedající jednáním Rady Evropské unie bude do konce roku jakýmsi moderátorem složitých vyjednávání mezi zástupci 27 členských zemí. Byl poslední den, který strávil mistr Jan Hus v modlitbách a živí. Druhý den ho přivedli k řece Rýnu a upálili ho zaživa a jeho popel do proudu řeky byl vhozen, aby všichni zapomněli na kacíře českého. Na ropném poli Tengiz v Kazachstánu došlo k výbuchu, na místě jsou mrtví a zranění. A máme tady zase Boriska Johnsona. Ani slizké prase Boris se z toho nevykroutí, tak zní titulek dnešního Daily Mail, jde o odkaz na národní britskou zábavu, soutěž v chytání prasete namazeného tukem. Včera svá místa kvůli nedostatku důvěry v Johnsona opustili ministři financí a zdravotnictví, také místopředseda konzervativní strany pro záležitosti mládeže, obchodní zástupce země v Maroku a 3 tajemníci parlamentu. Mezitím se opět předpovídá rezignace samotného premiéra. Podle agentury Reuters si stále více konzervativců přeje, aby odešel. Publikace cituje jednoho z nich. Mám podezření, že ho budeme muset odtáhnout kopajícího a křičícího z Downing Street. Západ nedodá Ukrajině americké protiletadlové raketové systémy Patriot, aby neprovokoval Rusko, uvedl španělský list Vanguardia. Západní země jsou podle listu odhodlány ukrajinské straně pomoci, ale ne v takové míře, aby se v očích Moskvy jevili jako účastník konfliktu a vyvolávali eskalaci situace. Podle publikace existují zbraně, které členové NATO a alianční partneři nikdy nebudou moci převést do Kyjeva. Radnice přímořského Sorrenta u Neapole zakázala chodit po ulici s nahým trupem nebo v plavkách. Výše pokuty se pohybují od 25 do 500 euro. A
a nyní skutečně perlička. Vyvolej puč a svrhni Putina. Profesor z Ostravské univerzity poradil ruské studentce, jak má postupovat, pokud chce složit zkoušku. Studentka z Ruska si postěžovala na diskriminaci na Ostravské univerzitě, uvádí totiž, že v únoru musela kvůli zdravotním problémům odcestovat do Ruska a plánovala, že se vrátí ke zkouškovému období v květnu. Za tuto dobu se však ve světě změnila politická situace a studentka tak narazila na logistické a finanční potíže kvůli neúměrně drahým letenkám a blokaci jejich bankovních karet odstřižených od SWIFTu. Kvůli nemožnosti se vrátit do Česka včas se studentka obrátila na své vyučující s dotazem, jak by v této situaci mohla složit zkoušky, u kterých je vyžadována prezentace. 4 z nich souhlasili buď s odložením zkoušky, či jejím provedením online, ale 2 vyučující odmítli vyjít studentce vstříc, zatímco první ani neuvedl důvod druhý pedagog. Marek Eliáš, působící na Přírodovědecké fakultě, poskytl nečekanou odpověď. Podle něj, pokud je problém politická situace, musíme ji změnit a svrhnout Putina. Já jí odpověděl, cituji, že řešení se nabízí, že má vyvolat puč a svrhnout Putina, ovšem se zjevnou nadsázkou, samozřejmě nepředpokládám, že by to udělala, ale pokud se nemůže vrátit kvůli politické situaci, jediné logické řešení je změnit politickou situaci. Připustil jsem, že kvůli tomu může mít problémy a riskuje vězení, ale že to není nic proti tomu, co zažívají Ukrajinci. A potom jsem dodal, že zkouška není možná bez její osobní účasti, což je podmínka, která zkrátka platí pro všechny. Je to písemný test, tak je to v sylabu, dodal Eliáš. V Německu kvůli úspoře elektřiny v řadě měst začaly vypínat teplou vodu v šatnách, tělocvičnách a v noci vypínají semafory. Úřady tak chtějí ušetřit více plynu, aby alespoň něco zůstalo v zásobnících, pokud Rusko zastaví dodávky, píše Die Welt. Ve městě Weimar se tedy nyní světla rozsvěcují později a v Kolíně nad Rýnem hodlají snížit jas pouličního osvětlení na 70% od 23.00 a na 50% od 1.00. Některé školy navíc v budoucnu nařídí maximální teplotu 21 stupňů Celsia. Nyní v Německu vzniká plán, na jehož základě budou moci obce vytvořit program úspor plynu. Německý vicekancléř Robert Habeck už dříve uvedl, že na pozadí proti ruských sankcí se začal méně sprchovat. Ukrajinky v Polsku pohřbívají feminismus. Migrace žen z Ukrajiny mění strukturu polské společnosti ve prospěch žen, píše Mysl Polska. Feministky jsou tím nesmírně pobouřeny, protože Ukrajinky jsou v Polsku spojovány s tradičními názory na rodinu a vztahy. Tím pádem Polky v konkurenci mužů prohrávají. Vždyť si rádi vybírají konzervativnější dívky. Z pohledu Poláka, kterého nebaví pořád dělat kompromisy, bude lepší, když si místo náročné Polky vybere Ukrajinku, která se stará o domácnost a atmosféru ve vztahu. Nakonec to může ovlivnit ukončení v uvozovkách evropských procesů v Polsku, soudí autoři článku. Ceny potravin v eurozóně vzrostly v červnu o rekordních 8,9%, uvádí Eurostat. Vstup Švédska a Finska do NATO zúží možnost mírového dialogu v Pobaltí, zkomplikuje tamní situaci, uvedlo ruské ministerstvo zahraničí. Kazachstán se nepřipojil k sankcím proti Rusku. Pro Moskvu zůstává přátelskou zemí, řekl mluvčí Kremlu Peskov. Je deklarován absolutní záměr dále rozvíjet naši interakci, zdůraznil. Ministerstvo financí Kazachstánu již dříve zveřejnilo návrh nařízení upravujícího provádění protiruských sankcí. Pokud by byl návrh přijat, zakázal by tranzit sankcionovaného zboží do Ruska přes kazašskou hranici. V této věci však v tuto chvíli nebylo rozhodnuto.
Projev Petra Fialy před evropskými poslanci vzbudil obrovský zájem, potlesk a nadšení europoslanců. Česká média prezentují vystoupení premiéra jako velké vítězství, jak je ale vidět na fotografii. Drtivá většina europoslanců ani nebyla při jeho projevu přítomná. Europoslankyně Kateřina Konečná za KSČM se jako jediná z českých europoslanců postavila kriticky k vystoupení Petra Fialy. Říká, že větší pokrytectví už dlouho nezažila. Realita je mnohem tvrdší než vzletná slova české vlády. Dokonce tak, že česká vláda hodlá potichu asistovat Bruselu ve zrušení práva VETA pro členské státy. Energetickou bezpečnost pak ordinuje vláda českým občanům tak, že je nutí levně vyrobenou energii v České republice kupovat s několikanásobnou přirážkou. Čeští občané s třetinovými platy ve srovnání se západními sousedy už jsou nuceni platit mnohdy vyšší ceny než oni. Kybernetickou bezpečnost si představuje stylem, že vypne bez soudního rozhodnutí nepohodlné weby. Odolnost hospodářství posiluje tak, že chce privatizovat poslední zbytky státních a národních podniků. Program pro těžce zkoušené rodiny nemá žádný a české podniky nechala i v souvislosti se zákazem prodeje spalovacích motorů na holičkách, uvedla Konečná. Scholz: Německo je připraveno dát Ukrajině bezpečnostní záruky. Postup jejich poskytnutí se aktuálně projednává v rámci G7. Předseda vládní strany Gruzínský sen Irakli Kobakhidze prohlásil, že Gruzie má zaručeno, že v prosinci získá status kandidáta do EU, pokud se připojí ke konfrontaci s Ruskem. Otázka války a získání Gruzií statusu kandidáta do EU jsou v přímé souvislosti a představitelé Evropské unie to nejednou zdůraznili. Přímo uvedli, že Ukrajině byl udělen status kandidáta kvůli válce. Pokud se připojíme k válce s Ruskem, máme také zaručeno, že tento status získáme, řekl Kobakhidze na briefingu. Zároveň ujistil, že gruzínské vedení udělá vše proto, aby se vyhnulo zhoršení vztahů s Ruskem. Rakouské úřady jednají o omezení rychlosti na dálnicích na 100 km v hodině, aby byl šetřen benzín, píše Standard. Europoslanci podpořili zařazení jádra a plynu mezi zelené investice. Dočasné zařazení jádra a plynu mezi zelené investice podpořila výrazná většina českých europoslanců. Piráti jako jediní Češi hlasovali ve Štrasburku proti. Podle premiéra Fialy rozhodnutí EP otevírá cestu k energetické soběstačnosti, která je klíčová. Britský premiér Johnson vyloučil svou demisi po rezignaci dvou ministrů a dalších vládních úředníků. V těžkých časech musí podle něj vláda pokračovat v práci. Ex-prezident Ukrajiny Viktor Janukovič vyzval Ukrajince, aby se rozhodli, zda chtějí bojovat do posledního Ukrajince nebo zachránit, co zbývá. Současné ukrajinské úřady také označil za nezkušené a dobrodružné. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.